Nekračuješ. To už jsem zvědavý, co Nikolas tady zvědí. A jsi si jistý, že Nikolas umí vítat? Prý jo. Filip. Ta čarodějnice je stejně nějaká divná. Stejně si pořád myslí, že jsme jí měli říct, ať nám vysvětlí, co nám stavuje. Ať nám to všechno vysvětlí. Jedno, není to jedno. No nebe smysl. Zbyj. Au. Čemu to bude dobrý? Tak, ještě jednou celou scénu si řekněte. Od začátku až do konce. Filipe, od začátku až do konce, bez papíru. To počkej. Jak počkej? Už to mě. No, tak jenom. To jsem zvědavý, na co Nikola s Terezou přijdou. A jsi si jistý, že Nikolas umí vítat? Prý jo. Ta čarodějnice stejně nějaká nikdo. Počkej, já tady něco říká, nebo ne? Stejně si jistý, že jsme měli říct a tam všichni jistý. Říká až na konci, ale... Sebe to čipne. No, to je. A ta čarodějnice je nějaká stejně divná. To musí říkat, to je nějaký další hlas. To bysme... To bysme stále už zpátky. Tak, ticho, a všichni musí být úplně ticho, jo? Tady prosím tě ten scénář, kde ten mobil, pan oddělej. Zopakl, že i to tam to to prostě zazvokne. No to je vidět, to je záměru, když si to zaslou. No dobrý, ne, takhle, ne. Takhle to už není, to podle tam není. Dobře. A my smutný. Co tam být? Lukáši, jak to cítíš herecky? Můžeš být klidně unavený, protože už jsi tady dlouho zavřený. Počkej, a není tam vidět kostymérka? No, právě že jo. Tak víš, kde je kostymérka? Tam ne. Tak nemohlo vůbec nebo. No, tam už tam bys mohlo být v záběru. Tak si to a je tam vidět i ten, jak jsi to už říkal? Mikrofon. Dobře. Já si se to tak, můžem? Já můžu teda. Počkej, já to zapomněla. Tak. Tak kostýmě zase. Jo. Klapka. Jo, to bych vzal. To se běží. Ha. Tak, ticho, nešel s tím papírama. Se učím. Tak to je. Tak jsem zvědavej, co Nikola s Terezou zjistí. A jsi si jistý, že umí vítat? Prej jo. A co raději ty nějak stejně divná? Ty si myslím, že jsme měli říct, ať nám to všechno vysvětlí. Pak bychom se nezměnili zpátky. No, to bychom nějak přišli. To už je teď jedno. Musíme čekat. Co? Tak, kamera. Já to už jenom. Klapka. Akce. Tak jsem zvědavý, co Nikolas s Terezou zjistí. A ty jsi jistý, že Nikolas umí vítat? Prej jo. Ta čarodějnice je stejně divná. Co? Počkej, není tam klapka. Pojď představ, plavku, tak. Klapka. Akce. Tak jsem zvědavý, co Nikola s Terezou zjistí. A jsi si vůbec jistý, že Nikola umí vítat? Prej jo. Ta čarodějnice je stejně nějaká divná. Stejně si pořád myslím, že jsme to měli říct, aby nám to všechno vysvětlilo. No ale teď už je den. A pak bychom se už pak nemohli nezměnili zpátky. No to už jsme jak přišli. Cože? Teď už je den. Teď už je den. No. Ale ty já řádu to správně a ty jste něco to. Akorát ho neumístuju do prostředí. Ale do toho rovnou. Jo, ale do toho druhého. Tady. Tady má rovnou. A co mám říkat? Ne, zlej. Paníčko, se nemůžu hýbat. No. Když tak mi říkej, že kamera jede, jo. Já to nevím, já to nemám jak znamenat. Já jsem se, moc se nemůžu hýbat, co? Ne. Ani takhle? Ne. Ani takhle? Nežozím. Tak, ukáváš. Pojď, klap, pojď se kameru. Tak a musíš, hele, teďka klapičko, musíš až sem. Musíš hodně dávat to. Pojď, já ti zvednu. Klapka. Kamaráde. Aby to mělo ten správný efekt na konci.
Jo. Tak, pojď, Klauko. Posilujem. Cože? Posilujem. Tak, před obličím přibývá. Čeky vyzvednu. To ona říká. Furt tu svém. Mezi to začne Lego, Martina, ty se přidáš. No, normálně si jedete celý ten dialog. Kamaráde. Jaaa. Kam zase? Já si jasně říkám, kamaráde. Tak. Koukáš na delfína. Kamaráde. Na delfína. Na delfína. Na delfína. A na pískej. Koukej se na delfína v noči. Na delfína, ale tenhle není delfín. Akce. Tak, ticho a jedem, pojď. Tak jsem zvědavej, co Nikolas s Terezou zjistí. A jsi si vůbec jistý, že Nikolas ví vítat? Prej jo. A čarodějnice je stejná týdná. Pojď hra, řekni to ještě. Ta čarodějnice je stejná týdná. No, si jistý myslím, že jsme měli říct, aby nám to všechno vysvětlilo. A pak bychom se už nemohli změnit zpátky. No to bychom nějak přišli. To už je teď jedno. Tak jak máme? Pojďte, tak, musíme to říct. Konečně to převzal někdo za mě. No, takže mama, už je to strašně dlouho, Bůh jde jsou a co se mi stalo. Měli bychom jít hledat. Hej, hledat. No, že dneska je stejný den a ta čarodějnice nás určitě sleduje. No tak počkáme, až bude tma, ne? A k čemu to bože bude dobrý? Tak máme přece zvířecí schopnosti, ne? Martina je delfín, takže nikdy nezabloudí. Může nám určovat cestu. A ty, Filipe, ty nás můžeš lídat, až půjdeme sem. A pak tady k nám bude lídat cestu. Tak jo, domluveno. Zase tmění vyrážíme. Všichni zajedno, ale všichni vyšlo. Takže. Emižajr, Olaf, Mej, Hes, Ot a Sil. I nema to. Tako, Ega, Ten den, co nás spojuje. No jo,
řekni. Jenže teďka je ten den. Ne. Ty vypadl, že není noc, jakože je den, že je světlo, že čas. Teď je den. Teď je den. No jo, jenže teď je den. Teď je den. Kdy náš čarodějnice učí. Ne, kdy. A takhle, ty to má... Nedále. Ty se starej o to, co máš ve scénáři, a taky, jak to máš ve scénáři. No jo, jenže teď jeden a ta čarodějnice určitě následuje. No, až na tu skladbu větnou věc. No, určitě sleduje, ne, paní? To jako? Já nevím, to mě těší. Tak aspoň přečti, co to máš napsané. No, jinak než to je napsané. Co je na to tak těžkýho přečti? No jo, jenže teď je den, že ta čarodějnice nás určitě sleduje. Jo, no, pohodně. Poprvé. To se pamatuju. Jeden. Ale, ale. No jo, ale teďka je den. No, ta čarodějnice nás určitě sleduje. No. Jo! No, se to uvidíte. Dlouho, Bůh ví nešlo a co se s nimi stalo. Měli bysme jít hledat. No jo, jenže teď je den a čarodějnice nás určitě sleduje. Haha! A pokračuje vám. No, počkej, co dělám tady, Meru. Stejně si myslím, že jsme měli říct. No tak počkáme. Ne. No tak počkáme, až bude tma. A pak neví, kde bude určitě. Jo, ty, jo, tak počkáme, až bude tma. Ne? Vážně, co? A čemu to bude dobrý? A já řeknu. Tak má přece zvířat. A čemu to bude dobré? Martin, delfín. A může nás vás. A Patrika? A Patrik? A bože, sedíme se na sestru. Tak to bude fajn. A pro mě? Takhle tu polotoč. Tak. Snaž se. Kamera jede. Akce. Ne, já to vím. Už je to strašně dlouho. Bůh ví, kde jsou a co se s ním stalo. Měli bychom je jít hledat. No jo, jestli teď je den. Ta čarodějnice nás určitě sleduje. No tak počkáme. Co se kouká do kamery? Já jsem tady, Filip, my tady nejsme. Ty to řekneš jasně na nás, jestli to je to správně. Kamera jede. Takovýho hloupýho vlka jsem ještě neviděl. Tak. Už je to strašně dlouho. Bůh ví, kde jsou a co se s ním stalo. Měli bychom je jít hledat. No jo, jenže teď je den, ta čarodějnice nás určitě hledá. Tak počkáme, až bude tma, ne? To bude dobrý. Ty má přece svízecí schopnosti. Martina je delfín, ta nikdy nezabloudí a může nám určovat cestu. A ty, Filipe, nás můžeš lídat v noci, v lese. Půjdem. Tak jo, domluveno. Jo! Počkáme do setnění. Jo! Patrik nás bude svítit na cestu. Tak jí tady před tvář normálně. Já to budu držet. No to nejde. Kalko, dojdi si tam pro koho. Tak. A teď to ukazuješ mě, ale měl by to vidět hlavně ta kamera. Tam někdo zpívá. Taj. Jako normálně to drž ne. Tak to asi může být zvuky zvenčí. Kamera jede. Akce. Už je to strašně dlouho. Bůh ví, kde jsou a co se s ním stalo. Měli jsme jít hledat. No jo, jenže ta čarodějnice, teď je kde. Ta čarodějnice nás určitě. Tak počkáme, až bude tmá, ne? Čemu to bude dobrý? Tak máme přece zvířecí schopnosti, ne? Martina je delfín, takže nikdy nezabloudí. Může nám určovat cestu. A ty nás, Filipe, můžeš řídit, až půjdeme vlastně v noci. A Patrik nám bude svítit na cestu. Tak jo, domluveno, zasetnění vyrážíme. Stop. Tak. Takhle
Čahy na to. Tak a už jako... Protože že? Tak. Kamera? Kamera jde. Akce. Už je to strašně dlouho, budu vidět co a co se s nimi stalo. Měli bysme jí hlubat. No jo, jenže teď jeden. Ta čarodějnice nás určitě sleduje. Až bude chvát, tak počínáme. K čemu to jde dobrý? Tak mám si to zvířecí schopnosti, ne, Martina je dobrý, s ním se zavladil možná určitá cestu. O, nemůže vídat, to bude vše, opět. A potřeba bude se dělat. Ne. Co? Ne. Kamaráde. A Filipe, už hraje akce. Už je to strašně dlouho, Bůh ví, kde jsou a co se s tím stalo. Měli bysme jít hledat. Jo, jenže teď jeden ta, když... Ticho. Akce. Už je to strašně dlouho, Bůh ví, kde jsou a co se s ním stalo. Měli bysme jít hledat. No jo, jenže teď je den. Ta čarodějnice nás určitě hledá. No tak počkáme, až bude tma, ne? A čemu to bude dobrý? Máme zvířecí schopnosti, ne? Martina je delfín, takže nikdy nezabloudí. Může nám určovat cestu. Ty nás můžeš vidět, až půjdeme sem. A Patrik nám bude svítit na cestu. Tak jo, domů. Akce. Už je to strašně dlouho, bude so, co se s ním stalo? Měli bysme jít hledat. No, jo, jenže teď je den, ta čarodějnice nás určitě hledá. Stop, znova. Sleduje. Hlavně na to koukáš, ta čarodějnice nás určitě hledá. Hledá. Přešti si to, prosím tě. Akce. Už je to strašně dlouho, uvíde se a co se s ním stalo. No, měli bychom jít hledat. No jo, jenže teď je den. A čarodějnice nás určitě sleduje. No tak počkáme, že bude pomoct, ne? A k čemu to bude dobrý? Tak máme přece zvířecí schopnosti, ne? Martina je delfín, takže nikdy nezabloudí. Může nám určovat cestu. Ty nás můžeš vídat, až půjdeme sem. A Patrik nám bude svítit na cestu. Tak jo, domluveno, zase mě nic ráží. Stop. Hele, počkej, no tu jste se bál? Jo. Filipe, ty když řekneš tu poslední věc, tak se nesmíš podívat na režiséra. Kamera. Kamera jede. Akce. Aha, pardon. A Patrik nám bude svítit na cestu. Tak a teďka to řekni ještě jednou a řekni to na něj. A Patrik nám bude svítit na cestu. No netlac si do toho do kolena, řekni to hezky. Patrik nám... Počkej, až domluvím, tak. A Patrik nám bude svítit na cestu. Stop. Já myslím, že by to mělo říkat spíš do chvíli. A říkaj, no a Patrik nám bude svítit. Tak. Už je to dobrý. Dobrý. Už si budeš dělat, co budeš chtít. Tady jsou bramenci, už je co tam byly ještě před hodinou. Zítra. Aničko tam... Už máš tak vlom, tam už nic neříkáš. Takže stáz, to můžeš tady vejít s náma, ale klidně můžeš jít už zpátky a můžeš jít. Dále, já ti to odpustím, já musíš mi toto ošetřovat, že se to ošetřím sama. Dobře, tak takže máme tak velkorysý herečky. Máme vodní postříbřenej šutr. Na tom ty. Takhle. Tak. Mám trošku důrazněji, nebo jen takhle s tím hlavcem? Jo, mluvíš si pro sebe, to je dobrý. To je v pohodě. No. Ale prosím tě, nemíchej, dokud jsi vomblovej, jo? To je to... Přijdu si jdou. Tak. Tak, jít tam nech projít turisty. Kamera. Chlapka.
fakt. Já mám korunu. Cože? Ne, já nechci být zase čaroděj. Už ne. Oni to stačilo. Písek. Postele, princezny, práce. A dík mám všechno dobře. Počkat. Pokud se princeza změní. Kousme tě, jo? 8/1 No, kus to. Jo? To je tak, Lího. Tak, hele, Petře, si jdeme ještě ten sumer, jo? Ne, tak malý, který je ten výsledek? Tadyhle to. Prach, krysa, přerozumá. Jo? Když to měl říkat? Taky v tom? Ne, to je no, měl tam ještě něco jiného? Ale nuda a pak už jenom... Nebo kde jsi měl nějaký důsledek? No, to je hezké. Tadyhle, změnil jsi tě tu důsledek, jasně důsledek, tomu nerozumím, to bylo v pohodě. Mám. Pak přeskočíme zvířata, ty dotečíme potom. A teď... Teď uděláme, ne, sedmička, jo, Lago a Má. Aňo, zatleskej. Nemá tohle... Ale tam se jdou na kámen. Seběrete. Dobrý. Neštěkej pře. Dejte máme, tu bestii pryč. Máme dalšího herce. Jste ve scénáři. Ale musíme jet, jo. Tak já jdu. Já jsem se podívat, kde jsi z toho to víc. Máme hodinu a půl na to, abychom dotočili film. Tak, takže dotočíme Petra. Tohle je nuda. No, tak si to vyzkoušejte. Ty potřebuješ tak, aby jsi ho tam měl, aby jsi tam měl všechny co? Jsi maximálně z profilu, ten tam nebude. Tak, můžeme to vyzkoušet? Zkusíme si tu scénu, jo? Pojďte. Čarodějnice se odletí. Mám to přiblížit, teda ne. Malá klapka odklape. Tak, na sucho bez kamery. No to zní skvěle. Dobrý den, nebo tady náhodou papoušek myší? Já jsem necvičila. Jsme nejvíc. Co je mi potom, neuměj řek. To je tvůj nepořádek. Řekl jsi, že to máš v pořádku, že to máš v merku, že prostě víš, že všichni všechno umějí. Když něco neumějí, tak potom nás to zdržuje tady. Tak pojď, chlapko. Ale já mám strach. Musí hlídat fotka, protože se bojí. Stop. To mělo být jako co tohle? To všecko je v záznamu. A Meldo, Meldo, ty ne, to se neustřihne, vy musíte dojít ke kameře. Vyspět pilok, ne? Martino, jde správně. Vždycky jdeme správně. Jdíte napřed. Co budete dělat ten dům? Tak. Ach, jo, to je to krátký? To Lago, Ema, Lago, Ema, Lago? Ano. Před penzionem, no jenom. To bychom do těch 4 mohli dát.
Tak, postavili jsme tady z Brusu nový penzion. A to je jako kde? Tady. A je to krásný. Bílo. To krásný tiště. Budeš být bota. Já a ve vodě. Ne, ve vodě ne, teď jsme. Co tam chodíte všichni? Šut! Vlasu! Jo. Promiň, já uhodil. Tak, bílu oni květi. On ten přijde k tý... Jo, přijde ke mně a budou dialogovat. Tak nejdřív chtít... na tu vílu, ne? To bude chtít, hele, nejdřív celek a potom dialog bude detailů kočka víla, jo? Takže budou tři záběry. Tak se teďka natoč celek, jak Lago přichází. Tam teďka musí být, jak Lago přichází a přijde chvíle. Jo, a tam... To bylo moc věcí, jo. A pak se nás bude točit? Ty, já toho umím. Ty budem točit celou cestu. Vlastně, přijdu a pak je stop a pak budu to dělat. Hele, mám rovnou mluvit nebo počkáme až na ty detaily? No. Tak. Tak. Máme vychechtanou vílu? Ne. Vajíčko. Tak se ještě vychechtej. Ale když se ty začnu chechtat, tak už mě přestanu. No a tak... Tak se nechechtej. A neděj to ch. Tak jdem, chlapa. Kamera připravená. Klapka. Akce. Kdo jsi? A co tu děláš? Nebo já. Musím pomoct. A musím se rady, mě se toho sice moc nevím, ale jedna ti říct můžu. Umí se přeměnit. Ne moc, ale umí to. Potřebuje k tomu stejný letvar jako pro mě nová. Co ty? Mě si ta čarodějnice náhodou ty? Vládnu se. Myslím, že tahle čarodějnice umí být. Ta je ráda, když sama sebe nevyhodí do toho. Pažuč, já ti věřím. Jsem taky zbývá. No, a co uděláš? Jak mi pomůžeš vrátit mi moje kamaráda k tě? Co? Jo, na automikrofon to ještě lepší. To je celý. Co to končí? No. Klapka. A co ty, nejsi ta čarodějnice náhodou ty? Zvládnu se, myslím, že tahle čarodějnice umí. To je ráda, když sama sebe nevyhodí do světa. Tak dobře, já ti věřím, co mi taky zbývá. No, co chceš dělat? Jak mi chceš pomoct vrátit mi mé kamarády zpět? Stop, to ona neví. Vážný, že jo? Dobrý.